Dámy a pánové, dobrý den, prosím o pozornost na chviličku, na příští asi hodinu 10. Já vás tu vítám na takhle předvánočním setkání k něčemu, co je mi vlastně strašně blízký a mám hrozně rád, a to je dubbing. A my se tu vlastně potkáváme proto, abychom probrali takovou skvělou vánoční kultovku, která vydělala 250 milionů dolarů. Je tam 12 herců v hlavní roli, v hlavních dějových linkách a do toho 50 ve vedlejších. A přesto se to v češtině povedlo udělat v 17 lidech. A to je na tom filmu vlastně kouzelný a to je to, proč se tady setkáváme. Protože potřebujeme probrat, jak se dá vánoční kultovka nadabovat v pár lidech a jak to vypadá, když někdo mění hlasy a mluví více lidí. Takže já to nebudu dál zdržovat. Máme tady možnost slajdou. Pokud by vás něco zajímalo, tak teď se tam objeví každou vteřinu, teď je tam QR. Naskenujte si a můžete pokládat otázky hostům, který já uvidím na svém noťasu a můžu je předávat našim hostům. Takže co koho zvedlo se hodně telefonů, z toho mám radost. Nepočítal jsem s takovou účastí, to je milý, děkuju. No, přibývají, výborně. Tak, máte naskenováno? Ano, děkuji. Perníček se ozval, že asi ano. Takže, já to nebudu dál zdržovat a já vám představím naše dnešní hosty. Půjdou postupně. Takže, dámy a pánové, jako postavy manželka, černoška od premiéra, blondýnka v baru, dítě 1, dítě 2, Joanna, Aurelie a režisérka českého znění přichází Veronika Veselá. Veru, posaď se u nás. Klidně. Dobře. Tak, tady máme Verču. To je docela silný výpis postav, bych řekl. Ale jako hezký. Ale já bych jenom chtěl říct, že jsme si to nevycucali z prstu a my vám to teď právě dokážeme, že tam tolik postav opravdu Verča mluví. Je to kousek, to stihneš. Mohu vám představit personál. Carol, seznám se s Colinem. Je z Anglie. Ne, nebydlí. Aha, dobře. Zaspíváte nám koledu? Prosím. Seme. Já jsem moc ráda. Ano. Ano, tak je to tak. Veru, co ty na to? Co na ten hlasový rozptyl 12 až 40 říkáš? Co bych na to řekla? No tak. Ne. Tak. Děkuju. Pan režisér promluvil. Děkuju. Tak, hele, já nevím, nebyli lidi, no, tak bych to pojmenovala. Dobře. Ale byla jsem rozptýlená skrz celý film, jakoby tak nějak, taková původní. No to je pravda, to není původ, to není prvních 5 minut, takhle, to je... Jako, jo, Ne, to je prosím 2hodinový film a v průběhu se tam Verča objevuje na těchto postavičkách. Přesně, no. No dále bychom se mohli posunout k našemu dalšímu hostovi. Náš další host ve filmu stvárnil postavy Billy Mac, prodavač Rufus, anebo je to bratr Colina Firtha. Dámy a pánové, přichází Tomáš Racek, který, jak vidíte, outfit bývalého rockera Billyho Maca vzal za svůj. Tome, ahoj, posaď se tady, děkuju. A stejně jako u Verči jsme nelhali, takže se prosím podívejte na hlasový rozptyl Tomáše Racka. Je do prdele, sakra, to jsem zas posral. Chci si počít pár starých CDček. Hledáte něco určitého, pane? Já myslím, že to je kouzelný. Je pravda, Tome, že toho v tom nemáš tolik, ale za to výrazný, protože Billy Mac je jedna z hlavních dějových linek. No já právě koukám. To je hlas. Hned je to tam slyšet. My jsme se už jednou bavili o tom vlastně, co na tenhle pořad říkáš, ale já mám pocit, že to máme možná i na záznamu. Pojďme si to pustit? Víš stejně jako já, že je to sračka. Tak, myslím, že to nemusíme dále rozebírat. Dále se nám představí jako Peter, asistent 1, asistent 2, DJ na svatbě, moderátor, taxikář, řidič, a spolurežisér a tajuplná postava českého dabingu podle titulek tohoto filmu Michal Hodonínský, a.k.a. Michal Jan Michálek. Tak se posaď, Michale, děkuju. Asi nemusím říkat, co teď přijde, pojďme se podívat na tvůj hlas. Přiznej, že pozvat prostitutky byl omyl. Hodně štěstí. Tak, dobře, tak si na tom mrkneme ještě jednou. A teď jedna pro zamilované.
těch je vás tady dost a mě to ani nepřekvapuje. Takže Billy, vítej zase v rozhlase s novým singlem vánoční verze písně Láska je tu s námi. Do jakýho baru? Jak si chceš? Ne? Ti darebové. Do jakýho baru je moje oblíbená. Co ty na to? Bylo to perfektní. Viď? Ano. My jsme 10 z 10. Veronikou takový jako průvodci, takový andělé tím filmem, kteří provázejí v různých rolích a nikdo nás nikdy neodhalil. Přesně. A to je na nás, Až dodnes. to je na nás zajímavé. Nikdo na to nepřišel. My jsme takový andělé strážní tohoto filmový, takový vánoční andělé. Ano, ano. Vánoční Andělé čtyři. strážní českých Vánoc dabingu. Dabingových českých Vánoc by se taky dalo říct. To jsi No řekl ale, hezky. děkuju. No ale, aby jsme se teda nezasekli a posunuli se dál, tak jako poslední z našich hostů, dámy a pánové, přichází hvězdná hlavní role Daniel, ale také politik 4, politik 5, asistent 2, starý politik a zpívající osobní ochranka Hugha Granta. Dámy a pánové, Zdeněk Mahdal. Jedinečný. Měl víc postav jako já. To měl. Ale by měl výraznější. A tady máte mikrofon. Takže ty máš bez Tak se na to drátu. pojďme Dobrý podívat, večer, na dobrý váš večer, hlasový ahoj. rozptyl. A nepustíte aspoň toho chlapce, aby mohl říci s Bohem své životní lásce? Ve straně je velmi silné mínění, že se nesmíme nechat zahnat z deště pod oka, jako minulá vláda. Pane prezidente, jak byste zhodnotil on. návštěvu? Naprosto ne, nemůžeme a nebudeme jednat ani o tomhle. Svět celíčký byl zasněžen, tehdy častě z rána. Tak, to si zaslouží potlesk. Ve 4 lidech udělat 30 postav si žádá velký a mě to moc bavilo, bylo to moc hezký, děkuju vám za to. Takže, Veronika říkala, že prý nebyli lidi. Lidi jsou vždycky, což o to. Ale peníze na to nejsou. nejsou tak Peníze dobří nejsou. lidi. no tak to taky. To nemůžu si myslím, že máme komentovat. taky. To bych se styděl. No, tak tohle jsme si probrali, takže určitě, jak jsme viděli, máte v tom filmu každý svůj jako výrazný zásah. My jsme u toho včera se Štěpánem Krtičkou, který to tu se mnou připravuje, tak jsme nad tím seděli asi do 3:30 ráno, aby jsme celý ten film projeli a fakt vyzobali každou větu, kterou jsme tam slyšeli. Proč? Protože jsme to chtěli tady mít hezký. Děkuji za otázku. Takže... Ještě nějaká? Má to být interaktivní, ne? Ano, přesně takhle. Můžu taky. Ptej se, Veru. Proč já? Prostě, no. Paní režisérka. Jo, aha. Gratuluju. Gratuluju, Míšo. Veru, ty jsi zmínila, že vlastně nebyli lidi. To byl ten tvůj jako point vlastně na těch 14 postav. Byla to standard té doby? Takhle se prostě v 2000kách dabovalo? Jo, já myslím, že to byl zcela běžný standard, jakože a to jsme těch lidí, jako myslím, že jsme tak jako se snažili tam mít co nejvíc lidí, ale Nebyli ono tam v tom... a další? Byli tam a další, O ale pár, jo. hlavně... Aha. Aha, ale hlavně ono tam jako nutno podotknout v tom filmu je mrtě postav. To je pravda. A ty dějové linky se protínají vzájemně, takže opravdu jako to byl fakt oříšek, naše plachta papírová s Míšou, co jsme měli, tak jako to nebylo počítačové tabulky, že jo, tady takhle vypsaný postavy lidi a tečky na každý, jako kde se potkávají, jako na který stránce jsou. Takže jsme měli prostě, opravdu to jako byla plachta Někdy se ji jak potkali, na seriál. Některý se ji potkali. No, ale to nevadí, vtipně změnili hlas. Ale to už bylo další vývojový stádium. My jsme začínali v těch 90. letech, protože za bolševika se tady vyrobilo za měsíc 5-6 filmů na Kavkách, na Barandově a najednou od roku 90 těch filmů bylo 50 na den, protože vznikla Prima, to byla premiéra TV, že jo, začala vznikat nová. Takže to jsme dělali v 7 lidech. V 7 lidech jsme dělali 80 hlavej film, jako úplně v pohodě, že jo. No, takže A to tohle jsme byl nadstandard. Tohle už byl nadstandard, No, no. jasně. A to ještě bylo tak, že Marie Franková vždycky říkala, já zítra dělám nějaký italský film, ale nevím, kdo v tom bude. Takže Pavle Trávníčku, co děláš zítra? Mám volno. Boudová, co děláš? Mám volno. Jarko, co ty děláš? Já mám taky volno. Mahy, co ty? Já říkám volno. Takže si objednala 6 lidí a ráno v 8 rozdávala role. Jo, protože se na to ráno podívala od 6, že jo, tak jako na rychlo převíjení, jenom byly jenom VHS. Ale tak bachal, jako já to znám z Brna, jo, to bylo ještě horší. no. Kdo se vešel do auta?
Jako jeli jste do Bratislavy? jezdili jsme do Bratislavy. Davaj? Kdo se vešel do auta? Studio Davaj? Ne, to bylo v tak. Brně. Ale to byl Dimas, to byl tenkrát, ještě ten se jmenoval jinak. Na kolibě, ne? No, ne, tohle bylo jinde, no, ale prostě kdo se vešel do auta jel, že jo, a daboval, takže a nejlepší bylo většinu hlavních rolí mluvil Maroš Kramar česky. Fuj. Jako, já jsem dostávala tak strašný záchvaty smíchu, já jsem nebyla schopná mluvit, že jo, protože on vedle mě mluvil a já jsem mluvila jako s ním, měla ty dialogy a vždycky jako, to je výborný, fakt, jako umí hezky, moc pěkně, česky. Já My mám jsme jednu... tam přišli v těch 8 hodin a Marie tam viděla nějakého mladého kluka na plátně nebo v té televizi a říká, Maji, pojď se, budeš mluvit tady toho George. Říkám, no v pohodě, no, tak jsem mluvil George, jedna scéna, druhá scéna, třetí scéna, pak zase jdete ven, to se točilo ještě chronologicky, od začátku do konce, ne jako dneska na vytáčky. A za půl hodiny mi volá, Mahy, pojď do studia, tak jsem šel do studia a ona říká, budeš mluvit tady toho Johna. Říkám, jasně, tak jsem měl George, měl jsem Johna, mluvil jsem zase jednu scénu, druhou scénu, jdu si zapálit ven, že jo, odskočit si, no a za 20 minut mi zase volá a říká, Mahy, pojď sem, máš tady toho Johna. Zase začal mluvit toho Johna a on potkal toho George. Říkám, Marie, ale oni spolu mluvějí. Co mám dělat, jakože? No tak změníš hlas, ne, ty vole. Já říkám, jak já můžu změnit hlas, jako Mahřál má jenom jeden hlas, já nejsem Tůma, abych dělal Olzáka, že jo. Že bych ho dělal takhle, jako, no říkám, no a tak se to nedabovalo, no tak jsem holt jako měnil hlas, ale samozřejmě všichni vědí, že jsem to byl já, no. Ale bylo nás 7 na 60 postav, takže to jinak nešlo, že jo, tehdy. Dneska už je to jinak. Viď? Dneska už jich je 8. A půl. A můžeš si vybírat. No, protože jsem producent a platím to, tak přece nebudu přeplácet lidi, že? Já vím. No to samozřejmě, děláš to výborně. Chtěl jsem říct, že to není zas tak dlouho, co se mi v jednom dubbingovém studiu stalo, že v jednom seriálu se mi potkal policajt, kterýho jsem dělal, a ten zločinec, kterýho jsem dělal, a já jsem se zatýkal. A čekal jsem, že to budeme dělat jako, no tak v téhle scéně udělá někdo, tak to změň. A ty já, ne, nechte mě. Želízka. A jakože vlastně jsme to fakt dělali takhle, ale to je v loni. No, tak... To je v loni. Dobře. Ale to je jako samozřejmě jako občasná záležitost, to se zas tak neděje. Ty jsi zmínila to obsazovací plátno. To mě zajímá, protože vlastně ty si mi, už když jsme se bavili asi před 2 lety o tom českém znění, který jsem točil tady s Tomášem a Jolanou Smyčkovou, tak jsme se bavili o tom, že já jsem říkal, že jste to točili tady v 17 lidech a ty říká, a to byl nadstandard. Normálně jsme tady ty balíčkový romanťárny dělali ve 12. Že jste si jako u Lásky nebeský trošku vydupali asi. Ale vlastně, že koloval jakýsi pomačkaný papír, oxeroxovaný, na kterým byly napsaný jako spjatí herci. Jo, to právě to jsem si dneska ráno na to vzpomněla. Říkala jsem si, to bylo jako, kde bylo nějaký dubbing forum a předtím ještě bylo něco jiného před dubbing forem. Nevím. Už nevím, jak se to jmenovalo. No nicméně tohle to prostě byly nějaký 2-3 archy papíru, kde byly vypsaný prostě Bruce Willis a prostě všichni možní a u toho byli prostě jako spjatí herci. A takže a nebo jsme si to fakt jako hledali, nebo jsme prostě fakt jako pídili a hledali prostě, když jsme věděli a fakt jsme, jako museli jsme mít trošičku větší přehled, než dneska jako režiséři mají třeba. Ono je toho jako daleko víc, že jo, teď samozřejmě, ale fakt jsme museli v té hlavě mít jako tisíce prostě možností a filmů a fakt jsme to jako vyhledávali a dohledávali a spojovali zodpovědně. Někdy se to netrefilo. Někdy se to nepovedlo, ale to se nepovede ani dneska, že jo, někdy. Když ten herec nemůže, tak co s tím, že jo. Nebo tam máš 2 svoje, že jo. No nebo. A pak ti přijde herec nasranej, že dělá toho druhýho a má oblíbenýho toho jinýho. To je taky dobrá situace. Jo. Mě takhle jednou volali z jednoho studia a říkají, uděláš Bruce Willise, říkám, to mě Alexa Piško zabije, že jo, to je nesmysl. A k nám nepůjde, on chce takový prachy jako a prudí a tohle a to. Tak já to dám někomu jinému. Říkám, tak počkej, tak zase někdo jiný, tak já to teda udělám. Tak já ho teda udělám. Tak jsem udělal jednoho Bruce Willise a co čert nechtěl, asi za 14 dní přišel Bruce Willis ke mně do studia, že jo. Tak říkám, tak samozřejmě dám Lexovi Piškovi, že jo. Alexa už se to nějak jako doma, přišel s tím svým pejskem malinkým. Mimo říkám, že to je největší český herec, protože má opravdu asi 2 metry. Takže se vohnul v tom mým schodišti, jakože seci do té sedačky a říká, dneska to Bruce Willise dělá kdejakej debil. Tož byla narážka na mě, říkám, nemáš dělat problémy produkcím, jako pak by si to nemluvil sám, no. Takže jsem dělal i Bruce Willise teda jednou v životě, ale jinak neskáču nikomu do zelí, nebo snažím se. Myslím si, že letos vyšel film, ve kterém jste namluvil Sylvestra Stallona.
To mě taky bavilo. A je to venku. To jsem si nepřipravil, to jenom jsem si na to tak vzpomněl, že vím, že to vyšlo. Vánoční Tak kostlivci. Já si mluvil všechny tyhle ranaře, no. Různě. No, povídejte. No dokonce i Aljašku v plamenech a to jsem měl 3 v žíle. A to bylo furt dobrý, oni moc nemluví tyhle z těch hranaři, že oni mají takovýhle pracky a on vždycky něco řekne a pak minutu mlčí, pak se 3 minuty mlátěj. No ale tady v té Aljašce v plamenech je na závěr asi 5minutový monolog a nebylo to vůbec upravený, že jo. A teď já šel po svých narozeninách, bylo to v červnu, na Novu, ještě to byla Nova tady u Máje. A já byl vzteklý jak ten pes, protože už jsem mezi těma replikama usínal. A bylo mi trošku těžko. No a pak jsem teda ten monolog jsem si ho v rychlosti nějak jako přepsal, upravil, což je jediný, co tak jako ještě trošku ještě umím do dneška, upravovat ty české verze. No a nějak jsem to namluvil a myslel jsem, že ten film úplně zapadne, takže Nova ho vysílala asi 70krát od té doby, od roku 94, že jo. Jo, tak za ten se stydím, jako to, tam je cítit, že ten člověk není úplně v pořádku, co to mluví. Já jsem u toho chtěl navázat, vy jste řekl, já jsem mi asi dělal všechny ty hollywoodský. Vy jich máte na kontě víc, jako Liam Neeson, taky Nicolas Cage, ten je váš, že jo, máte jich prostě víc. A vlastně tady tohleto rozdělování těchto velkých hollywoodských herců přišlo v těch 90kách, když přišly všechny ty kazety, tak vlastně kdo byl v té režii, tak ten obsazoval. No a vlastně v režii byl jakýsi Tomáš Marný, to mi můžete vyříct, kdo možná byl. Ono to nešlo jinak, jo, protože já jsem byl v takový partičce těch umělců dubbingových, to víte, velcí umělci do toho nešli. Aha. Do reklamy nešli. Tenhle rychlodubbing, jak tomu říkali, tak jako ti lidi, co měli angažmá v Národním divadle, na Vinohradech, tak jako my jsme pro ně byli plebs. Takže mi to všechno sbírali jednu roli za druhou samozřejmě. Já přišel jako Kandrda z divadla Josefa Kajetána Tyla v Plzni, na 100% do ABčka. No a vůbec jsem se neštítil práce, že jo. Takže já daboval. Když jste chtěl na dubbing v roce 93 v červnu, tak jsem vám dal termín v červenci 18. Jo. Já jsem byl opravdu tehdy hodně vytížený, tak dneska už teda tím pádem odpočívám. No a když tam byl nějaký mladý kluk, ať to byl Costner, Cage, Woody Harrelson, já nevím, no, je jich asi 20, tak vždycky jako, Mahy, tak to uděláš. No tak já to udělal a dost režisérů, ne všichni, Já jsem inovoval. To ctí do dneška, že jak já stárnu s těma klukama, tak je většinou jako dělám, no. Ale oni jak stárnou taky jako já, tak točí čím dál tím větší, lidově se říká, můžu to říct tady, sračky, no, takový špatný filmy, ale stejně je dabuju, no, takže zaplať pánbu, ale je jich čím dál tím míň, takže už není kolikrát ani na ty složenky. Bohužel. Ti odpověděl teda. To je takový vánoční téma. Ze složenek jsou moc hezký ozdoby. To je pravda. Z faktur neproplacených taky. Tome, já se chci zeptat tebe, tobě, když se dabovala Láska nebeská, tak bylo 30 let a daboval si, a to jsem si ještě hledal, protože mě to hrozně zajímalo, 55letýho Billyho Meka a tomu Rovanovi Atkinsonovi, mistrovi Beanovi, bylo 50. Tak jakoby tímhle tempem se dostáváš pomalu k dabingu těch nad hrobem, jako ono to tak postupně jako jde. Měl jsi vždycky jako starší hlas, nebo ses tam tlačil? Ne, já jsem měl vždycky takovejhle, co mě Veronika... My se známe asi od 14 let, měl vždycky takovej hlas. On přišel, 14? No, on ve 14 zněl, jak kdyby mu bylo 40, jo, takže opravdu to jako, bylo jasný. my se fakt známe hodně dlouho s Tomem. Když jsem přišel do školy a řekl jsem dobrý den, tak se děti vstají a říkám, co blbnete volové. Ale jsem profesor. A vylezl na talentovkách z těch dveří a říká, čuráci mě nevzali. A já na něj koukám a říkám, Tome, a zkoušel jsi být veselý? Seru na to. Ale to bych děkuju, že jsi mi věřila tady v tom filmu. Já už ti děkoval na tom Václaváku, jak jsme točili. Tam jsem si sedl a vedle mě seděl bezdomovec. Koukal tak na mě, napízal mi cigáro. Já jsem říkal, ježišmarja, oni už jdou s kamerou, za chvíli budeme v záběru. Jsem si zapálil a bezdomovec to s náma odehrál, celý. On to dohrál, tu scénu, ano. Celý to dohrál prostě. On tam seděl a v úžasu pozoroval tu kameru, protože neviděl, že se něco točí.
To bylo na tomto Takže když se fascinující. na to zpětně podíváte, ono to ještě někde lítá, viď? Jo, to je na novinkách. Ne, my jsme točili, jenom abych to osvětlil, my jsme točili takový speciální díl asi před 2 lety, ještě tehdy v českém znění, pořadu předcházejícímu tomuhle, kde jsme z právních důvodů oddělali a točili jsme, ano, a jmenovalo se to v českém znění. Tak dobrý, tak 2 písmenka jsou pryč. Každopádně točili jsme s Tomášem a Jolanou na Václaváku, kdy jsme vzali kameramana z novinek, on si nasadil steadikem a 25 minut jsme šli po Václaváku vánočními trhy, kde bylo úplně narváno lidí. On narážel do každého, chudera produkční prodírala cestu, že s dovolením, takhle my točíme. Takhle procházela. A Tomáš opravdu začalo to Jolanou, která odehrála tu scénu. Já jsem se bála, že něco poseru, tu začáteční. A Tomáš tam fakt takhle seděl na té lavice s tím cíkem, nebo a teďka nás uviděl a pan bezdomovec to opravdu dohrál, jako by byl součástí scény zaplacený komparzista. Byl skvělej, nabídl mi cigáro. Já bych jinak nehulil, že jo, v tom záběru. No jasně. Se nedovolil. No to je úplně jasný. Bude Rauchpauza? Ještě ne, prosím. Když tak později. Michale, Verča zmínila to, že jste seděli nad tím obsazovacím plánem. Veru, hlavně ještě důležitý říct, to byla tvoje první režie dabingová. No právě pod dozorem zdatného ošetřovatele, takže No. Míša, za to všechno může Míša, protože mě vlastně jako přizval k tomu, že jo, protože klasicky nestíhal, měl toho moc. To jste si trochu, pane redaktore, nezjistil, protože ten film jsem režíroval já, dostal jsem ho na starost já a ano, bohužel měl jsem časový pres, tak jsem přizval ke spolupráci Veroniku a domluvili jsme se, že, protože jsme za sebou už několik dobrých spoluprací měli, tak jsme se domluvili, že spojíme příjemné s užitečným. Ona mrkne, jak se obsazuje, režíruje, dali jsme to dohromady a ano, od té doby na tom filmu máme pade na pade, dělali jsme ho spolu, obsazovali jsme to spolu, točili jsme to spolu, já si pamatuju lidi, se kterými jsem točil, některými musela Veru připomenout, ale jako za ten film jsem byl zodpovědný já, ale líbí se mi, že se s těma zásadníma otázkama obracíš na Veroniku a pořád jenom čekám, co z toho vyleze, protože si říkám, že tohle se asi Já jako jsem si chtěl, ví. ty jsi tam byl taky, že? Já jsem tam přišel. Nepřišel. Tak jsme se k tomu dostali a jdeme dál. Michal jsem tam neviděl. No, to no, já jsem si- a je Tebe jsem Protože- natočil. Protože Tomáš točil se mnou, že jo, zrovna, Jo, takže jo, jo. jako to, právě my jsme to netočili spolu, ve studiu jsme nebyli No spolu, jasně. my jsme měli každý svůj Právě den. z těch časových důvodů jsme točili Právě. každý někoho jiného, každý v jiný den. Ty jsi možná to, já jsem tě měl Já točit, nevím, ale ty jsi kdo mě totiž dělal nepřišel, tehdy protože jsi teda, měl člověče. nějakou ranní indispozici, ale tak to už je příběh na Ne, jindy. to není možný, to není možný. Já si myslím, že už je to dávno, už je to pryč. Myslím, že koukáš na mě. Trošku. No, nicméně, ty No, můj plachty, no, jakože... ty plachty a vlastně k Michalovi jsem ještě chtěl říct, Radši ne. že pane redaktore, jak se mě hezky nazval, tak tato informace o tom, že z časových důvodů nebyla veřejně dostupná. Na Budíkově si sice dodnes dají nalézt ty smlouvy, které tam jsou tam v archivu, Martin mi o tom teď říkal, ale bohužel tam není řečeno, že někdo měl nějaký den a někdo nějaký den ne, takže snaha byla zjistit, co šlo. Přitom se stačilo zeptat tu zdroje. Já jsem si to chtěl nechat sem, já jsem to chtěl udělat kouzelný. Takže jdeme k těm plachtám a to jsem právě si chtěl zeptat. Obsazovací plachta, vy jste si teda, Růčo, napsali všechny postavy, které tam jsou a na kterých stránkách se No objevují. vypadalo to jak piškvorky, prostě, jakože normálně, prostě čtverečkovaný papír, že jo, starý dobrý čtverečkovaný papír, dvoustrana, my jsme měli teda asi 2 dvoustrany, protože Slepený. to bylo prostě slepený, protože prostě těch stránek bylo jako hodně. Lidí strašně moc. Lidí strašně, takže prostě jako napsat si do levýho sloupce prostě jména postav, vedle nich prostě jména herců a vedle toho vytečkovat, na kterých stránkách jsou. A to znamenalo to, že prostě my jsme si vytečkovali opravdu ty stránky, kde jsou ty lidi a tím jsme viděli, kde se nám jako kdo může potkat, což u tohle filmu fakt bylo důležitý. Takže to bylo, vypadalo vlastně, ale takováhle příprava vypadala jako u všech skoro filmů, nebo to jinak nešlo, protože jako elektronicky to, jako dneska to vypadá jinak, ale My jsme v to podstatě... posílali ještě po Hedvice tehdy. No, po Hedvice, přesně, já teda po Sobovi.
Já měl Hedviku. Jo, takže tak, no. A ještě teda samozřejmě existovalo nějaký ideální obsazení, což je teda dneska taky běžný. A pak, když ty lidi navoláváš, zjistíš, kdo nemůže, koho s kým můžeš přehodit, tak se jako začneš říkat, kdo je ti jako ne milejší, ale komu dáš jako přednost před někým, kdo něco udělá líp, a pak jako vzniká nějaký jako kompromisní dubbing, který furt jako asi vznikl, bych ale tady řekl, jsme velice jako dobře. zrovna u toho si pamatuju, že jsme docela jako byli, To vytrefovali. že jsme to vytrefovali, že nám jako málo kdo vypad z toho obsazení, jakože to, co jsme si vymysleli. se báli, aby nás pak nepomluvili, až a hlavně jsme bude na za to, 20 jako let myslím beseda. si, že jsme na to měli docela čas, jako že jsme obsazovali docela měsíc dopředu, nebo jako že fakt jsme měli, kvůli tomu mě i Míša k tomu vzal, protože byl na to jako relativně Protože jsem prostě na to měl čas. měsíc. No, právě. takže tak jsme mohli nad tím jako chvíli Byl prostě prostor na tom laborovat pracovat a navolávali jsme včas, jako no, takže to bylo jako, že jsme fakt docela jako měli zvládnutý. všechno, no, že jsme měli všechny, které jsme chtěli. Zdenko, já jsem se vás ještě chtěl zeptat. Vy jste říkal, když se vám zavolalo v roce, nevím, 98 jste říkal, tak jste dali jako termín na dubbing za měsíc dopředu. Bohdan Tuma mi vyprávěl skvělou historku. Ne, vlastně mě to říkal nějaký produkční o Bohdanovi, a to bylo, že nastoupil do studia, novej produkční, zavolal mu Bohdan Tuma a řekl: hele, do toho seriálu, co budeš točit příští týden, tak já můžu prosím tě středy, čtvrtky, pátky. A on ještě nevěděl, že bude točit seriál, ale Bohdan už věděl, že v něm bude. No bylo podobný, no. To bylo s Tondou Navrátilem a Bohdan volá Tondovi Navrátilovi, který dnes a denně točí u mě dneska dokumenty, tak mu říká: hele, Tondo, povídá Bohdan Tuma, co děláš v sobotu? On říká: v sobotu já nemůžu, myslel si Tonda, že ho chce obsadit, že Bohdan taky režiroval. Co děláš v sobotu? Já točím na Budíkově nebo někde, že jo. A on říká: no, ale já tam nejsem, tak co s tím budeš dělat? Takže si řekl normálně o obsazení, jako, že jo. Takže Bohdan byl jako fakt jako střelec, jo. Že se toho Tak nebál, si mě no. tam napiš, já mám v sobotu volno, že jo. No jo, to je přesně ono. To je asi ta historka vyprávěná těmi tisíci lidmi prostě dále a dostali jsme se k ní takhle. No, já se chci zeptat vlastně, myslím si, že je to záhodno, chvilinku odbočit jenom od Lásky nebeské a podívat se na chvilku na ty vaše vlastně první dubbingy a ty první zkušenosti, které v těch 90kách, 80kách u některých možná proběhly. Řeknete mi o nich? Michale, můžeš začít? Já si nic nepamatuju. Výborně, děkuju. Ještě, že jsi přišel. Zdeňku? Rád. Kdykoliv. Děkuju za pozvání. Já děkuju za přijítí. Já už mám za sebou s tebou hodinové vyprávění o filmu Láska nebeská, já ten film v životě neviděl. A to nikdo nevidí, ten herec. Pokud si to nepustíš v televizi, tak vidíš jenom ty svoje repliky, že jo? A já jich tady v tom filmu moc nemám. Navíc se za to stydím, protože normálně ho dělá buď to Soukup, a nebo Míra Meduna, že jo? Takže já dělám, že jsem ho nedělal, tenhle film. Je takhle. Ale mně to třeba nepřijde špatný, jako fakt mi to přijde, Je že to ten přijde hlas výborný, sedí. samozřejmě, No že jo? tak je. Jo, Nám ale se to není líbilo. To můj herec, není to můj herec. Jasně. Tomáši, vzpomeneš si na nějakou svoji první dubbingovou zkušenost? No já teda nevím, jestli je to dubbingový, jo, ale já jsem točil jako dítě filmy, jo, takový ty dětský, jo, s Vlastou Vanečkovou, tam mě objevila vlastně pro film. A pak, když se to natočilo, točili jsme to 2 roky, 9 dílů, jo, na Moravě jižní. A tak se to celý přetáčelo v Holešovicích, 3 měsíce se tam chodovalo, počasí pršelo. Tak jsme seděli v tom bydném sklípku, mělo 8, veď. Já tam měl šatnu s Petrem Kostkou, s Petrem Štěpánkem, který říkali, ale skoč nám pro 2 bílýho, 2 červenýho, tak to jsem takhle měl. A pak jsem vlastně posynchrony dělal. Ne dubbing, ale já dělal posynchrony v Moskvě, že jo, říkám to dobře, na Barandově. A tam si povšimli ti režiséři teda nějakých těch, že teda mám hlas, který nemá výrazný vady. Dobře jsi to řekl. Michale, čemu se směješ? Já se strašně bavím. On se uchechtnul, když zaznělo o tom, že nejsou vady. Ne, nejsou vady. Jsou vady a vady. Tak. A teď jak to bylo obsazený, že jo, celý Československo, že jo, v těch dětských seriálech, no tak hledali se ty hlásky, kde bych mohl nejenom sebe, jo, ale ještě někoho a změnit, no tak jsem se takhle dostával vlastně k tomu dubbingu, ale tam jsme se setkali i s Veronikou v tom Brně, protože jsem vlastně z Brna původně. A tam jsme s Veronikou dělávali a já jsem totiž měl
pocit, že to bylo na té kolibě, že to se jmenovalo Studio Attack, kde jsme dělali ten film. No je to možný, no. Já si ho dokonce pamatuju, Děti kukuřice 2. Jo, ale ten se ani nevysílal. Já jsem jich tam točila spoustu, takže já nevím. Jo, já jenom nevím. tenhle. Jo, No, teda, já už si to nepamatuju. se s nám vešel do auta jenom jednou. Jenom jednou, no. Já byl takový zlobilý Já byla chlapeček, tenkrát hodně no. hubená, takže jsem se tam vešla vždycky. Jo. Takže Na takovou tu ramení opěrku. no, já jsem seděla v podstatě lotítku. na tom držáku na dveřích, no. Takže dobrý. Ale to se tam jezdívávalo. Jo, jezdívávalo, no. To už byly držáky v té době? No, takový ty ručky tam byly takový Jo. na dveřích. No, to dobrý, nevím. Ale začínal jsem posynchronem, to které na ten dotaz. Jo, děkuju. Že vlastně to je něco jiného než dubbing, že jo? To je posynchrony, když Jo. je to v podstatě do češtiny. Ano. Dobře. Já bych to tak jako nějak Jo, no tak vysvětlil, to je jo. uspokojující odpověď, děkuju. Já bych se z tohohle jenom na chvilinku přesunul. Zdeňku, to byste mi mohli říct zase vy jako, jak to podat kulantně, jako největší Jako starý, jo? pamětník této skupiny. Normálně jako. No, jako, tak jako starý. Jediný jak chcete. přeživší tady z téhle skupiny. Přeživší těch 90. Řekněte mi, jak to tehdy s těma jako VHS-kama, který prostě přišlo, jak jste řekl, hrozně moc filmů a točilo se. Martin Zounar řekl, že v roce, nevím, 90 vešel do dabingu a v roce 95 z něj vyšel a měl o 100 kilo víc. Tak jako, že tam prostě seděl a točil VHSky. Jak byste vy ty 90ky dabingový popsal? No, byla to hoňka, no. Byla to hoňka a to se udělají za den 3 filmy. To ještě byly noční frekvence, že jo? To začalo v 10 večer jako točit jako biják, že jo. A říkám, nedělalo se to tak, že by se mohlo vytáčet. Dneska natočíte hlavní roli, mě si pozvou a řeknou, chceme tě na 3 hodiny. Říkám, a ten celovečerák má 3 hodiny, ne 1,5 hodiny. Říkám, tak co by tam 3 hodiny dělal, že jo. Takže za 1,5 hodiny půjdu domů, ne, samozřejmě. To chcete točit jako real time, jo? No, jistě, no. Ale tehdy se to točilo od začátku do konce, začalo se ráno v 8 a ve 4 už to bylo vykešovaný. To se platilo v keši. Takže na to vzpomínáme jako v dobrým, protože dneska, když dostanete honorář, tak si počkáte třeba půl roku někdy, že jo. Jo, tak to je taková změna oproti těm 90. letům. A Ten cash samozřejmě by se mohl klidně zavít a dostanete zase. půlku, že jo, oproti těm 90. letům, protože jste tam byli jenom 1,5 hodiny, sice hlavní role, ale nicméně za 1,5 hodiny přece nebudete chtít, já nevím, 1100. Tak tady máš 5 kilo a nazdar, že jo. Navíc, jak si všichni teď odbočím trošku, všichni mají pocit, jaký jsme milionáři. A to je komický, protože jak to vysílají furt ty filmy jako znovu a znovu a znovu, tak vždycky mi říkají, ty vole, zase ten Mahdal má prachy, zase ho vysílá jako, zase tam má prime time hlavní roli, tak my doživotně a až se to šíří na Marsu, na Měsíci, od nás si vykupují práva za 500 korun českých a můžou si ti distributoři s tím dělat, co chtějí na 100 let dopředu. Jako. Takže dubbingem opravdu nikdo nezbohatne. Když hrajete v nějakém seriálu, jakože jak my říkáme, na ksicht, tak tam nějaký tantiemy dostanete, ale v dabingu nikdy nic. No. Takže já těch filmů nasekal, odhaduju v těch 90. letech a do dneška nějakých 8-9 tisíc. A faktem... Dobrý. No a to jsem ještě režíroval, že jo? No, Tomáš Marný. No to jsem To jste mi musel. nedopověděl. Proč totiž to toho Tomáše Marný. opakuješ? No, to je totiž strašně dobrý. Tomáš To je Marný je úžasná přezdívka, kterou jste mi už kdysi právě vysvětlil. No, protože začala televize Nova a já jsem tady za rohem měl kamaráda, který vlastnil takový největší postprodukční studio na reklamy. Takže já jsem buď to reklamu mluvil, nebo jsem reklamu režíroval, nebo jsem mluvil v nějakém filmu. A teď byla sobota večer, ta Nova se rozjížděla, měla 80% sledovanost. Já jsem tehdy byl ještě v rádiu Vox jako moderátoru Karla Svobody. A Karla Gota a těchto kluků a ti říkali, Mahy, ty tvoje keci nikoho nezajímají. Ty budeš vysílat jako všichni ostatní, protože americký průzkumy tvrdí, že 70% populace je po hranici debility. Pro ty vysíláme. A ne, že si tam budeš dákat ty svoje nesmysly. Takže pěkně řekneš název písničky, kolik je hodin, a drž hubu a pustí se písnička, jo? No a teď byla sobota večer, člověče. Prime time, hlavní role, já nevím, Kostner, Mahdal, že jo. Reklamní blok z 10 reklam, 8 mluvil Mahdal, že jo. Přišel další film a tam už byl třeba Cage, že jo, zase hlavní role Mahdal. A v pondělí byla na Nově vždycky porada, tam byl jistý program ředitel pan Vít, pan Železný byl ředitelem a zavolali si Dušana Valtra, který byl šéfem dabingu a říká, nejsme televize Mahdala, ty vole, zrušte ho, to je, já jsem se koukal v sobotu na svoji televizi a furt slyším toho Mahdala, že jo.
No, takže si mě zavolal Dušan a říká, Mahy, trošku to omez. Říkám, no tak oni mě zatím jako obsazujou, že jo, to skončí samozřejmě tahle velká, ale teď mě obsazujou, tak přece se toho nevzdám, že jo. No nějak to omez. No a jak jsem začal režírovat, jak jsem se schoval, začal jsem režírovat a těmhle klukům, těmhle generálům jsem vzkázal, že v českém znění Tomáš Marný. Protože jsem se nechtěl nechat jako dát a nechtěl jsem se nechat vynulovat. No a nějak jsem přežil do dneška, takže jsem jediný přeživší těch 90. let. Ano. Nebylo to marný. My ti za to Starý, jak jsi děkujeme. nazval, ano. Jo, my jsme rádi. No tak keci si necháme na pák. Můžu něco říct? Ano. Jenom navazuju na to, jak jsi říkal o tom výkupu těch práv a o tom, že když se natočí film, tak prostě se za nějakou 100 korun prostě prodají práva a vlastně ten zadavatel si s tím pak už může dělat, co chce na doživotí. Já jsem si u Veroniky ověřoval, jestli se bavíme o dobrém filmu, tak jestli si dobře pamatuju, tak tady byla ukázka z Titanicu. A vlastně to je možná docela jako zajímavý, což se asi nevědělo, tak vlastně ta ukázka z toho Titanicu nevznikla tak, že by tam přijeli opravdu protagonisté, ale protože se to točilo ve studiu, kde se Titanic točil, protože tam byl šikovný pan zvukář, který to právě že ne, protože to prostě dělala stejná produkční společnost, stejný studio, takže jako právě nikdo nic jako vlastně neporušil, já neříkám, jestli to je úplně korektní nebo ne. Nicméně díky tomu jsme mohli v tom filmu slyšet vlastně jako originální ukázku z Titanicu, která tam byla použitá, což si myslím, že třeba se úplně neví a tohle je docela jako zajímavý, tak to jsem si připravil na dnešní večer jako takovou specialitu. Takže konečně jsem to řekl Aktualitu. a tímto vlastně ten večer pro mě Michal končí. Michálek. A já moc děkuju, to bylo celý. Děkuji, Michale. Ne, my když jsme se na to koukali, já jsem nad tím přemýšlel, protože vlastně tam je Michal Mohl se zeptat. Jitka Ježková, já už se ptám. Tak právě mě to zajímalo, jak to bylo, protože vím, že oboje se dělalo na Budíkově. Co tam nebylo? Jitka. Živě. Jitka Živě nepřijela. nebyla, ale nepřijela. nepřijela. Ne, to on opravdu se vzala ukázka z toho filmu. No a právě opravdu k tomu jako... mířím, ano, že jsi to dělal ve stejném studiu a právě jsem si říkal, jestli se to jako mohlo. A protože to měl stejný distributor, stejná firma, tak se to opravdu mohlo použít, což bylo vlastně super. Máme tady otázku od Lidu. Budujete si nějaké pouto k postavám, které dabujete, nebo na ně zapomínáte v moment, kdy opustíte studio? Já Veroniko. povím rychle a rovnou, jo, protože já dabuju jenom pod pohrůžkou smrti, takže Pod poduškou? Pod poduškou a pohrůžkou. Mě to nedělá dobře, takže já dabuju málo a to, takže já vůbec se nezžívám žádnýma postavama, jako já jsem úplně v klidu. Jediná, která mě fakt bavila, teď mi poslal Robin Pařík jednu ukázku a nevím, jestli to bylo z Hele kámo, kdo tu vaří nebo něco a byla tam strašně nasraná a strašně sprostá servírka a tam mě jako hodně bavila, no, to je jako, tak tam mi přirostla a s tou jsem jako zžitá do dneška, ta jako v pohodě, ta je jako dobrý. Ta zůstala. Ta mi domů může. Tome. My jsme u Zdenka Machdala, musím to zmínit, točili Pařbu v Las Vegas, veď? Ano. No tak ten Alan, jo. No. Tak toho mám tady. Jo. Se vším všude prostě. Že točil jsem Pařbu v Las Vegas, Pařbu v Bangkoku jsem netočil. Ale pak byla ještě Pařba na 3. To jsem dělal. Takže ten zůstal jako v srdíčku. Ten mi zůstal, to je... Ten herec s nevyslovitelným příjmením. Zach Galifianakis, nebo tak nějak to je. To je on, ano. To teda neumím, ale to je dobrý. No a pak samozřejmě tady z té Lásce nebeský, že jo. Co je zajímavý, tak Rowan Atkinson, jo. To teda ti musím poděkovat, protože od té doby, teda já už nevím komu, To je jedno. Děkuj nám oběma. Děkuj nám oběma, Tome. Takže oběma děkuju. Důležitý je, že jsi zůstal. A v podstatě ten Rowan toho nikdy moc jako nenamluvil. Já ani nevím, kdo ho předtím dělal. Mě se na to zrovna včera Jirka Prager. někdo ptal. Jo. A pan Lábus ho dělal párkrát taky. Taky, no. V nějakých bínech. A to, že se nepřebírají ty role, nebo nebejvá to zvykem. A nerad bych teda, aby někdo potom měl s tím, jak se to řekne, problém, nebo takhle. Ale ptám se, snažím se, ale dneska už na to není čas. Já jsem se tě ptal
Ptal jsem se vás, kdo... Ne, neptal, Tome. Já myslím, že tehdy Neptal. ho mluvili jenom titulky, si myslím. Já myslím, že v té době ještě ne, vůbec tehdy jako ho nikdo nebyl a nemluvil. myslím si, že to zrovna se nám jako docela povedlo, tahle volba. Jo. Byť teda si tam měl ještě jednu No, roli. chci poděkovat, protože teď teda jde do kin další pokračování s tím Rowenem. Už toho, on je teda vynikající herec, jo. My ho známe všichni jako mistra Bína, ale teďhle prostě to je hráč a rozmluvil se a pokračuju dál. Je to pro mě čest, když můžu tady takovýhle skvělý hráče. Já nevím, jestli to řeknu dobře. Pokrývat. Já jsem měl kamaráda Lubin Kostelka, jo. A ten se mě vždycky ptal, prosím tě, co děláš, čím se živíš? Já říkám, no, dělám dubbing. A on říká, pokrývačství. A dál, já říkám, no, hraju divadle, taky na prd. A moc netočíš, že říkám, no teď s váma tady, že jo, ten seriál, ale jinak on říká, víš co, my jsme si říkali s tím Láďou Menšíkem, že my nemůžeme dělat věci, kde nejsou prachy, jako je divadlo, nebo my musíme točit filmy a já říkám, no jo, no tak tam asi jsou peníze, a na co jste to potřebovali? No, ty řekl na kurově a na chlaст. No, Děkuju za historku. Taková vánoční. Hezká. Jo, a kde jsou tam ty ozdoby? Láska nebeská, že? Ty Tam sundely. jsme skončili, myslím, před chvílí. Ne, já bych ještě zůstal. Pánové, ve vás něco zůstává, když něco namluvíte? Kromě zášti z podpisu smlouvy, to jak jsem jsem tak zvědav. pochopil. Ve mně toho nikdy moc nezůstane. Já mám 5 dětí, že jo, takže já spíš rozdávám, než bych přijímal, že jo. Ty už jsi splnil. Ne, já jsem splnil, samozřejmě. Ne, tak u mě to je jako složitější, Mahy protože... ještě neskončil. Já jsem ještě nezačal. Vždycky, když jsem takovýhle besedách, tak ty Vyprávěj. děti jako říkají, a řekněte něco jako Cage. Říkám, no, já s tebou mluvím jako Cage, že jo. Tak řekněte něco jako Murphy. Říkám, já s tebou mluvím jako Murphy. Tak jako Kostner. Já říkám, no ale takhle já neměním hlasy, protože ono to jde v mém případě dost těžko, že jo. No, my jsme, jak říká Bohdan Tůma, já nejsem placen za přemýšlení, ale za čtení. Takže my čteme. My čteme, nemusíme se učit texty, takže netočíme filmy, protože už bychom se v tomhle věku, no možná tady mladý, by se naučili ještě text. To jsou naši mladí. Já si to tohle nepamatuju. Jo, my jsme jsme mladí. postavili kolej do Hodonína a přitáhli jsme ho do Prahy, kluka, že jo. Viď? Nemáte zač. No, takže já to nějak jako, já se snažím odevzdat profesionální práci, abych nevadil, to je základní pravidlo dubbingu, aby když na to potom ten divák kouká, aby si neříkal, ty vole, kdo ho zase mluví, že jo. No pár lidí si to pochopitelně říká, hlavně režiséři, zase to dali Mahdalovi, že jo. Takže to jako chápu, tam jako jistá řevnivost, ale já věřím, že normálním lidem jako snad nevadím, no. Zatím nikdo moc jako nekritizoval. Mně Ale tam taky nevadíš. No, Děkuji. nevadí, ale schválně, přátelé, poznali jste, Nicolas co za Cage. obchodní řetězec je tady pan Mahdal? Slyšíte to tam všichni? Můžete mi dát jedno od čtvrtka? Vy to umíte říct, jako, že jo, to já si to musím dát za od čtvrtka, to se strašně blbě říká. A pojďte hezky plně tak, jak do té reklamy řvete. Teď jsem to namlouval, teď jsme dělali... No tak znova. No to mám v telefonu, Třeba- ale to je obchodní tajemství, to by mě jako Lidl žaloval, že tady jako prozradím, kolik bude Dej stát nějakou starou. melon příští týden. Nějakou jo. starou. Jako nejslavnější Nějaký jsou starší banány za sazby. 1990. Ta No je rezonuje pár v ve lidech. třetí řadě, že jo? Ano. Pro pána ve třetí řadě, tak pojďte. No, vy to umíte líp jak já. Já vám no. věřím. Ne, to já nemůžu, to je... Já nemluvím zadarmo. Tak se pak domluvíme po show. No. Ne, tak to je zase výhoda, že když už se dopracujete do tohohle stádia, tady máme Oskárka, ty si rozjížděl velikou kampaň dneska Vodafonu, že jo? Takže víš, o čem mluvím, od té doby jsi chudej, to je mi líto. Musím dělat dubbing. No, ale to pro ty herce je taková odměna, protože tam přece jenom ty peníze jsou trošku jiný. No. Nejsou to žádné miliony, ale je to příjemnější život, když se navážete na takovýhle řetězec, ať je to Albert, Lidl, cokoliv. Jako no. Že ta frekvence toho natáčení
je tam docela ostrá, ale musíte být 24 hodin denně k dispozici. To je taková nevýhoda, že když jdu na dovolenou, tak všude mám s sebou mikrofony, krabičky, všude natáčím, že jo, posílám to do studia, oni to mění. Vy máte takovou kostku svoji, jsem slyšel, úžasnou, kterou vozíte na loď. Takovou kukaj, no všude, do letadla, všude to mám, jako, že jo. Teda v letadle nemluvím, ale když někam jako letím. Tam mluví letušky. Ale to máte třeba pátek, jedete v autě a oni vám řeknou, že je 4:30 a že do 5 to musí být v rádiích, protože pak jim to nevezmou, že jo, Nova do 6, na pondělí vám nevezme spot už jako po 6 hodině, v sobotu, v neděli se na Nově nedělá a že ty mandarinky nestojí 26,90, ale 25,90, že jo. Takže musíte zastavit na parkovišti. Naštěstí v autě je docela dobrá akustika, takže tam ani tu kukaj nepotřebuju, takže jenom vytáhnu ten mikrofon, ten mám klasický Neumann. No, namluvím to, pošlu to jako mailem do studia, ti to trošku jako upravěj, no a v 6 hodin to je na Nově, no. Ale 24 hodin denně, já jsem taky železničář, já mám furt nějaký služby. Fabrika, normálně. Je to taková fabrika. No. My bychom tě skoro chtěli politovat. Jo, A děkujeme ti za to. Tebe jsem dlouho neviděl plakat. Michale, byl zmíněn Oskárek nebo Vodafone, to jsme vlastně, to tady mám taky připravený, pane redaktore, než mě z toho nařkne, že se stačilo zeptat. Tak nařkneš, to je to slovo. Nařkno, no tak ale chtěl jsem se na to zeptat, protože Nehádejte se, kluci. nedávno jsme se v jednom studiu viděli a ptali se tě na číslo účtu a ty si to číslo účtu začal diktovat jako ten číselník. Jako automat, no. Jako automat a pak si řekl úžasnou věc, umím i nástřihy, 24. No. Udělej nám Vodafone. Máte jednu novou zprávu. Nemáte žádné nové zprávy, protože se to všechno stříhalo po slovech a tvořilo se z toho prostě milion vět. Takže to jsem se jako, tam jsem se docela naučil, což bylo dobrý i pro dubbing, nastřihávat fakt jako po slově, což není úplně jednoduchý, protože prostě to jsem dělal tak strašně dlouho a tak strašně dlouho nejenom jako v délce let, ale i, že jsme třeba točili 4-5 hodin v kuse různý hlášky, z začátku se dělali v angličtině, tak tam to bylo spíš jako pro vietnamskou enklávu nebo tak. Já myslím, že tomu Angličan nemohl nikdy rozumět to, co jsem namlouval. Nicméně mi to vydrželo docela dlouho, takže díky. Ale jako tam jsem se naučil tyhle ty věci a slepovat. A ano, když se mě někdo zeptá na účet nebo diktuju něco, že mi zavolá pojišťovna a mám něco vyřešit, tak to automaticky diktuju s tímhletím, s touhletou dikcí toho automatu a většinou mi rozumí na první dobrou, což ne všem rozumí. Já jsem dělal takhle banku a přišel tam mnou vodouch, Ivan Vodochodský a říká, ty vole, já tam zavolám do té banky a tam vždycky řekneš, Mahrál mi řekne, stav vašeho konta k dnešnímu dni je 156 korun 30 haléřů. A říká mi vodu, ty vole, řekni mi, že tam mám 1,5 milionu. Jako. Řekni mi to aspoň do uška, stav vašeho konta je 1 500 000 korun 60 haléřů. Máme tady otázku od Lidu. Kdyby neexistoval dubbing, v jaké jiné oblasti byste se chtěli uplatnit? Dubbing. Michale, já hrozně děkuji, že jsi přišel. Kdykoliv se rád vrátím. Tak mě to je v podstatě jako jedno, že jo? Já mám takový heslo, nic nedělat a vydělat, no. Ale moc mi to nevychází, no. Ale líbilo by se mi to. Tak to je docela jako snový asi. To se mi líbí na těch amerických hercích, oni natočí jeden film, že jo, ten honorář je třeba 120 milionů, z toho práce je třeba $10,000, ale ty práva, to mají ošetřený. Tam si vezmou 120 milionů tyhle Cageové, kdysi před 20 lety, že jo. Dneska už to nějak neštuduju, ani jim to nezávidím, ale nicméně tady je to úplně obráceně a úplně blbě, no. Tady ty práva fakt jako nefungují. Kdyby fungovaly, tak by to bylo velmi příjemné pro ty komedianty, ale... Takže jsme odsouzeni makat do posledního dne, no. A licencím na rok do televize. Třeba. No. Třeba na rok, no, a ne na 100 let. Že? To už bychom to dělali, tuhle besedu online z Baham. Tome, co bys dělal, kdyby nebyl dubbing? Ale vlastně ty jako neděláš ten dubbing tolik, takže řekněme, u tebe to můžeme pozměnit dubbing herectví. Co bys dělal, kdyby nebylo tohle? Kdyby nebylo herectví. Kdybys ty nedělal herectví, tak co bys dělal? Já ti člověče řeknu, že bych vlastně nedělal už nic. Tomu rozumím. Jo. Ano, díky. Už druhej takovej, bezva. Veru, co bys dělala ty? Tak to já vím naprosto přesně. Tak to já bych byla jenom v moři
a jenom potápěla a učila potápění. Taky hezký, taky hezký. Je to něco víc než nic nedělat, ale zároveň je to jako příjemný. Ještě je to takový jako pěkně spojený. A hlavně ty lidi jsou tam šťastný, daleko víc než v dabingu, to je zajímavá věc, jako jo. Oni prostě skočí. Moře je větší. Ale tyjo, nevím, čím to je. Ale jsou tam prostě šťastný ty lidi a ono je to jako hrozně nabíjející, no, vidět ty lidi spokojený a šťastný. V tom dabingu úplně jako nevím. Ale jo, jsem tam někdo šťastný je. Jo, Michálek je vždycky Jo. šťastný. Já jsem že strašně vidím. spokojený. A já taky, já jsem jako taky, ale protože vím, že zase pojedu k tomu moři, že jo. Ne, jenom, že jsem teda jako neodpověděl úplně přesně, jak chtěl pan redaktor. Tak Děkuju. já bych asi určitě chtěl dělat furt něco kolem hlasu, protože je pravda, že mi to strašně baví, takže kdyby nebyl dubbing a furt bych se věnoval herectví, tak bych asi pořád se snažil jako motat někde kolem rozhlas, rozhlasové hry, něco takovýhle práce s hlasem, protože je to jako něco, co mě baví a specializuju se na to. Dobře, děkuju. Já to nechci úplně bulvarizovat v tento moment, ale chci se zeptat na jednu věc, protože přece jenom k těm 90kám to jako tak nějak strašně patří. Ano, Zdeněk už se načepířil, bude mluvit Já jsem taky dabovala v pamětník. 90kách. A teď jo. Jsem taky stará. Já se chci zeptat, ono se totiž v 90kách u nás daboval takový jeden specifický žánr filmů, který úplně nebyl jako vysílaný v kinech nebo tak. Točilo se to většinou v noci a platilo se tam cash a docela dost peněz. A já tady mluvím o tom, že se u nás dabovalo porno v Česku. A slyšel jsem od více herců, že to byl jako ten největší kšeft, který mohli vlastně dostat. Protože za měsíc v divadle bylo třeba 3,5 tisíce korun, ale za jeden pornofilm bylo 5 tisíc korun. Je to furt vánoční speciál. Jo, tak Jenom abych věděl, ta tematika. Jo, tematika tohohle filmu může být taky některý vánoční. byli z Vánoc třeba. No právě. A jo, vlastně. Určitě. Konec konců, tady se taky točil vánoční Láska film. nebeská. Hele, jo, jako dobrý. Tak já jsem spíš tyhle filmy žil, než abych je daboval. Tak to řek krásně. To řek moc hezky a my ti začínáme závidět. Já jsem v tom nikdy neúčinkoval. V těch soft filmech, které šly na Nově od půlnoci, tak jsem tam, jo, ale tam jste nic nevěděli, že? Protože ty byly jakože hraný, to se pouštělo na Nově, dneska už to není. To byly scénka 10 minut, ta se normálně nadabovala, pak ti protagonisté 5 minut něco dělali, to se přejelo a pak zase mluvili, takže my jsme z toho nikdy nic neměli, že jo. Ale jednou přišel za mnou člověče, můj člověk, co mi stavěl důchodce, co mi stavěl barák, říká, co ty má dělat, ty vole? Ty děláš ty filmy jako, než to by jako třeba pro starou nějaký takovýhle film, víš, že bych ji to pustil večer, 70letý pán, že jo. Já říkám, ty, já nic takového nemám, žádnou VHSku, že jo. Tak se zeptej těch kamarádů, říkám, kdo by? No tak Bohdan Tůma, že jo. Tak mu volám Bohdanovi, říká, ty vole, já mám 12 metrů, porna. Říkám, počkej, jak 12 metrů? Tak jsem přišel k němu do ložnice, jedna VHSka vedle druhý, kolem celé ložnice a ty hřbety čítali 12 metrů těch VHSek. Tak říkám, vyber si, jaký chceš. Tak jsem vzal 3, přijdu s tím domů a říkám, než to tomu důchodci jako dám, tak se jako podívám na kousek. Tak jsem to pustil, tam ti protagonisti dělali to jste možná slyšel někdy už v kyně, že jo? A nad tím v českým znění, to je ale Macek, viď? Drž ho pevně, drž ho, dělej. Ale oni nemluvili vůbec. Říkám, Bohdane, ty blbče, ty vole, to vůbec není erotický, že jo? Říká, to je taková nuda, tak jsem si vymýšlel texty, no. A to já jsem to řekl slušně, to on tam používal výrazy, který asi doma normálně používá. No, 100%. Ne, on je totiž dodnes k dohledání takovej jeden, který se jmenuje Josefina Mutzenbacher, takhle. A to je Já to neznám. Já na tom vyrůstal. Jo. To byla první kazeta, kterou jsem našel tátovi ve skříni. No ale v ní je naprosto kouzelný, že ta je opravdu nadabovaná vlastně synchronně, hraně. Je to takovej jako výpravný film s kostýmama a vším. A je tam taková úžasná replika, já se omlouvám trošku za, že bude jako jemně obscení, ale není sprostá. Ale Bohdan Tůma tam přichází k prostitutce a ona mu říká, a on je šerif, a ona říká, pane strážníku, ty vaše knoflíčky se vám tak lesknou, to vám určitě leští žena, že? A on jí zatáhne do křoví, zvedne sukni a řekne, ta vaše kočička se leskne jako moje knoflíčky. A já úplně vím, že to nebylo napsaný nikde. To naprosto 100% vyimprovizoval ve studiu s tou herečkou, se kterou točil tento film. Já si teda pamatuju, že jsem
vzhledem ke své hlasové dispozici a hlavně je to 30 let zpátky, byl asi jednou v životě přizvaný k takovému pořadu, který se přesně jako něco jako soft porno, co se točilo pro Novu. A byl jsem z toho dost jako samozřejmě rozpaprčený, protože jsem to nikdy nedělal, byli tam samozřejmě normálně mý kolegové, ale starší kolegové, a když jsem pak přicházel ten můj part, tak jsme pak jako zjistili, že to nemůžu úplně dělat, protože to vypadalo jako když se synek přišel zeptat, kdy tačka půjde domů. Tak to byla taková moje rychlá kariéra v tomhletom biznesu a už jsem zase vrátil A zpátky já jsem k zase hláškám. v návaznosti na tohle téma, tak jsem zase zjistila, proč Vláďa Dlouhý nechtěl dabovat. Protože ho nejmenovaný režisér jeden do takového filmu obsadil. A on od té doby nechtěl dabovat. Takže to je taková vzpomínka na něj, že to jako přitom byl geniální daber, že jo, geniální herec. No. Daboval, ale říkal si za to strašný peníze, protože prostě nechtěl dabovat. Takže jako dělal všechno pro to, aby mu to nedali tu roli. Ale když už mu to teda dali ty peníze, tak byl dokonalej. Naprosto. My jsme točili třeba Šifru mistra Leonarda spolu a trvalo to 7 hodin, jako on fakt hodně pil, takže opravdu jako to bylo dlouhý natáčení, ale on byl prostě dokonalej, jako opravdu dokonalej. No. Já úplně poslední věc a pak se přesuneme dále. Já bych chtěl jenom, Zdeňku, vy jste říkal, že se svým hlasem nemůžete vlastně dělat víc věcí a tak dále. Jeden takovej pan režisér si vás nedávno vzal na Muž 4, Číšník 5 a pak Sbory asi na hodinu a půl. A já jsem slyšel, že jste mu jako časoval... No, vy jste mu jako nadával do dobrých jako jmen. Během toho natáčení hlavně, jakože tady prosím tě Zboreček 5 minut, nějaký bar a jen to skončil. Čuráku. To asi ne, až takhle ostře, no. když on to to bys řekl do mě. Žáček zaslouží. Já tak jsme ho jmenovali, já jsem chtěl být inkognito. No a to byl ten, kdo mohl jít za toho Vláďu, jo, takže... Je to je úplně jasný totiž. Byl to Jan Žáček, takovej zahradní trpaslík. Já už měl zakázáno dělat Sbory v 90. letech, protože jsem z toho čněl, že jo. Jak se jako mluvíte hlavní roli hlas, no. a pomož nám s těma sborama, že jo, takže jsem vlastně furt tam byl slyšet, takže mě už pak vynulovali, no a když si vzpomeneš do po 30 letech mého dabování, že abych dělal sbory někde v restauraci, tak jako říkám, ty jsi se zbláznil, jako jo. No, já sbory dělat nemůžu, já dělám asi zlobil, no. Říkám, už ano, jsou režiséři, kteří nepřirůstají k srdci. No, ale ještě počkej, ještě k tomu dotaz, jako, které role nám přirůstají, tak nám třeba s Míšou určitě přirůstají filmy nebo seriály k srdci, že jo. Že to nemáme na role, ale máme to právě na to, co režírujeme, že jo, takže to je jako u nás asi zásadnější. A zodpovědnější možná. A zodpovědnější. Já teda samozřejmě ještě jako zodpovědnost mám tím, že už léta dabuju Mickey Mouse, tak to je třeba jako kluk, který mi přirost k srdci, protože vlastně tak nějak tam není, to jsem já, dobrosrdečnej, hodnej kluk, vlastně. Ano. Teďko, když promlouvám, tak promlouvám jako pan Mahdal svým hlasem. Tam se někdo strašně moc zasmál, to je někdo tobě blízký. Neznám ty lidi. Ne. Jsou to pro mě přesně, cizí lidé. pamatuju si rok, kdy zahlásil Míša a už mi nedávejte nic s Mickey Mousem. No a dneska je to všecko jinak, už jsem vyrostl a zjistil jsem, že to je prostě opravdu jako zodpovědná práce, protože Mickey v rámci této produkce Disneyho je jako vlastně ta figurka pro nejmenší děti. A je podobnej docela. Já to vím. Čím dál víc. Nevím, proč si z toho všimáš teď. A je vlastně jako hrozně edukativní, takže opravdu jako tam se člověk nedozví, my se tam nedozvíme nic nového, ale pro ty děti je to jako kolik je oveček a co je čtvereček a co je trojúhelník a všechno je barevný, ale vlastně jako princip je strašně dobře promyšlený, že tyhle ty nejstarší Disneyho postavičky vychovávají ty nejmenší děti, takže jako z začátku vlastně jsem to bral tak jako jo, dobrý, tak vybrali mě, je to fajn, dobrý, dlouhodobá práce, dokud neochraptím nebo mě někdo nevymění, nicméně jako po těch letech už jsem jako zjistil, jak moc je jako tohleto důležitý, protože z těch kresleňáků, co asi všichni známe, jako není za tolik kresleňáků, který by hezky a mile vychovávali, takže tohle je třeba postavička, která mi přirostla k srdci a zároveň vím, že to je zodpovědnost, protože to má nějaký účel. Nic neříkej, nech mě bejt, takhle to je dobrý. Já tě vidím. Ty jsi z kraje Jana Amose Komenského.
Oni No, se on mě měl na se hádají, češtinu. jestli v Suchý Lozi se narodil, nebo v No Horském promiň, Brodě. na něm a on je z Horodína, člověče. No? Na něm Miky. vyrostly moje Malej děti a Komenský. vyrostly z nich kvalitní lidé. Jako na Michálkovi Ozvěte nebo na se Komenském? někdy. Ano, na Míšovi, To jo, to jo. na Mickey Mouseovi, že? Tamhle mává. Já Ano, se k Mickey- Minimálně moje jedna. kvalitní dcera. Já se k Mikimu chtěl taky vlastně dostat ještě, protože... Já se omlouvám, že jsem skočil scéna. Mně to nevadí, já si to tady posouvám. Já jsem se k Mikimu vlastně chtěl dostat, protože poprvé jsem Mikyho vlastně od tebe slyšel ve strašně zvláštní situaci a to bylo na pohřbu. Tak je to taková hezká vzpomínka, myslel jsem, že bude probíhat důstojněji, ale dobře. Nebudu to dále rozebírat, já jsem tě chtěl jenom o to poprosit, protože v tvým běžném hlase ten Miky zas tak není slyšet. A já bych ho hrozně To je chtěl zajímavý. slyšet. Udělej hej Ouško. Hej, Ouško! Je tam, Jsem musel naladit formu. ale povedlo se to. A já miluju tajnou myškavěc. Tajná myškavěc! Jo, to je ono. Přátelé, Takhle ne, ty mi do toho nepolezeš. Když tak, to je v pohodě. Jak je ten jeho psí kamarád? Jo, jak dělá tohle? Jo. Goofy? Goofy. Goofy, jo. A to je Jan Vondráček zase taky. V pohodě. Stejně se do toho univerza disneyovského nedostanu. Třeba se něco uvolní. No tak zákonitě jednou za čas se to musí stát. Tady je otázka z lidu. Stal se vám nějaký dabingový trapas, o který byste se tady s námi chtěli podělit? A já vím, že vaše odpověď bude nechtěli, protože, ale podělte se. Já bych potřeboval nezačít, abych si na něco vzpomněl, protože já se klidně podělím, já s tím nemám Výborně, problém, ale tak přemýšlej musím a se na teď něco je- vzpomenout. Beru? No já právě taky si potřebuji vzpomenout. Tome? Co si nepamatuju, se nestalo. Dobře. A trojka v žíle, tam už jsme byli. Víme něco jiného ještě? Tak trapas ani ne, ale průšvihy se stávají. No. My jsme nadabovali nějaký film, který začíná z nějakého dronu, pohřeb, teď je tam pan farář, pohřbívá nějakou protagonistku, dávají ji do země a ten farář říká, drazí zesnulí, loučíme se tady s naší věrnou, vyrobilo se 10 000 DVDček, nikdo si ničeho nevšiml, ani zvukař, ani režisér, ani ten herec, až pak nějaký divák si stěžoval u distributora, co to je za kravinu. Proč ten farář říká na trakví drazí zesnulí, tam mělo být drazí pozůstalí, že jo? Takže teď se řešilo, co s těma 10 000 DVDček. Ale jako, nedocvaklo mi to teda, když jste to řekl No, jako takhle. no, nikomu to Přišlo, nedocvaklo, tak právě, smuteční no, řeč, no. jako nějak jsem to nerozebíral, teda musím říct. Takže místo... Nerežirovala to náhodou. Jestli jsem to nevzal za tebe já zrovna. To tam byli oba určitě. Jako, a už někdo to režíroval, no, ale byl to u mě ve studiu a byl to docela jako průšvih. No. Takže jestli to bylo u vás ve studiu, To tak to žáček nejedu. nebyl. Ne, to ne. Ne, ten ne. Michale, vzpomněl jsi na něco? No asi ne, No. ale fakt jako není to, že bych jako nechtěl, možná když se vrátíme na kolejničky k Lásce nebeský, tak asi spousta lidí po těch letech, co se to vysílá, tak postupně objevuje nový a nový drobné chybičky, takže já jsem dlouho myslel, že jsme to udělali parádně a postupem času jsme zjistili, co všechno nebylo úplně jako dokonalý a dochytaný, ale to je prostě otázka doby a vůbec jak ty věci vznikaly. Dneska prostě si stihneš ve studiu během sekundy ověřit, jestli to, co tam je správně, jestli neudělal někdo chybu. To v té době nebylo tam, když jsem chtěl najít vánoční koledu, kterou zpívali chlapci na ulici, tak jsem načítal internet asi 20 minut, než mi vyjela nějaká ta koleda toho krále Jiřího. Teď jsem říkal, tak dobrý, tak jsem připravený, máme tu koledu jako otextovanou. Přišli jsme do studia, začali jsme zpívat s Pavlem, teď jsme zjistili, že to vůbec jako nefunguje, já jsem jako neměl ještě úplně nějakou velkou hudební, režijní zkušenost a ani ji dál nemám, takže jsme zjistili, že z toho, co tam je, asi jako moc nevykouzlíme, tak jsme začali improvizovat, takže z té jako poměrně známý koledy, která mě tehdy nic neříkala, vzniklo to, co vzniklo, i v duetu možná. A pamatuju si jenom, že jsem jako tehdy do toho studia jel s tím, že jsem věděl, že to mám teda jako podchycený, připravený, že jsem se na to jako nevyprt a že ten text je jako nalezlej na internetu, takže to musí sedět a ono to všechno bylo jinak. Takže pak to jako chlapci zaimprovizovali, furt to
funguje a takovýchhle drobných, malinkých neduhů v tom filmu je dostatek, aby se člověk furt mohl hledat a... Každý rok, každý Vánoce se objeví nějaká Přesně malá tak, blbost. je to taková malá soutěž a kdo ví, jestli to všechno najdeme. No tak. Veru, To ty my jsi jsme na to tam něco... schovávali schválně, že jo, taky. Já jsem to nechtěl prozrazovat, ale je to tak. Je to taková challenge. Tak jako my jsme ti průvodci, andělé. Přesně, jako máme tam pár takových jako tajemností, který jako schválně, jestli někdy někdo vychytá všechno. No já čekám, že Richard dneska na něco ještě vytáhne. No, právě, Jo, já si to pustím to do máš sluchátek, připravený. jak skončíme, já ještě jsem budu na to hledat. úplně natěšená. Já si to snad pustím, člověče. Hele to, no a Nech to já bejt. jakoby trapasy jako taky prostě přesně takový ty věci typu jako, že vím, že přesně v jednom filmu zůstalo po mixu moje stop, když jsem dabovala, že jo. A pan zvukař, jak si nevšiml, že to tam zůstalo, takže to, protože u toho spal asi u toho mixu pravděpodobně, takže tam opravdu jako řeknu nějakou větu, jako dobrý den, a co si přejete? A zatím stop. Moc hezký, no, takže to tam jako zůstalo. Ale jakoby nejvíc, spíš když jsem byla jako úplně nejvíc na prášky, jakože prostě při režii, tak to bylo asi s Karlem Rodenem. A to bylo jako úžasný, on byl na mě strašně hodnej, on jako někdy nebejvá, ale byl na mě fakt míšavý. Ale Tak na mě ty jsi byl dělal s Karlem Rodenem? opravdu, na mě byl fakt extrémně hodný, prostě, tak to bylo před 20 lety a to byl fakt hodnej, prostě na mě. Na mě byl přísnej. No, na mě byl fakt hodnej, no, ale byl prostě velmi jako, on je takový introvert, že jo, on je takový jako uzavřený a to a opravdu tak si jako, a moc se nenechá režírovat, jako, že jo. Ano. Co jsem tak slyšela od Míši. Takže už jsem se třásla 2 dny dopředu, když měl přijít. A teď jako vcházel, to bylo u Mahyho, a vcházel po těch schodech, tak nejdřív šlo to je ta jeho aura, pak dlouho nic, a pak přišel malej Roden. A teď, dobrý den. A já, dobrý den. Úplně vypleskla. A teď jsme šli do toho studia, točili jsme dole v bazénu, že jo, a tam je prosklený prostě, že na sebe vidíme z režie do kukaně, že jo. A teď já tam jako sedím, že jo, a teď úplně nesmím dát najevo, že jsem úplně na zhroucení, že jo, musím být úplně v pohodě. Jako úplně v pohodě. No a teď jsem mu řekla jako památnou větu, říkám, jo, tady je ten hlavní, ten toho daboval hlavně Míša, že jo, a ten hlavní, tak to je, tak vy se prý kamarádíte a on, no já za ním jezdím a já, no, tak jsem tak chtěla odlehčit atmosféru a říkám, no on je takový rostomilej a ty tam chvíli ticho, já nejsem rostomilej. A já, jo. A teď jsme točili a já jsem chtěla, aby dal jiný důraz v nějaký větě. Tak jsem říkala, já vás poprosím, pane Rodene, kdybyste byl tak hodnej, tak tady v té větě, abych potřebovala ten důraz jako trošku jinak. Takže kdybyste to řekl s důrazem na tohle slovo. Teď tam ticho, opřel se takhle do té židle, 3 minuty mlčel. A teď já tam sedím na toho zvukaře. To je v prdeli, on odejde, on fakt odejde. On to prostě jako neřekne a odejde, že jo. A on takhle 3 minuty, fakt nejdelší 3 minuty mýho života, že jo. Pak se tak opřel k tomu mikrofonu a říká, má pravdu holka. Já jsem momdlela, že jo. Prostě On to potřeboval promyslet prostě. No jestli jasně, to tak ale je. já úplně, ty vole. A další luxusní trapas, na který jsem si teď vzpomněla, tak bylo Kletba bratří Grimmů a tam hrál Hanák. A Keira Knightley tam hrála. A Keira Knightley hrála... Tu výjimečně nedělala tady. Ne, to jsem nedělala. A Keiru Klárka Šumanová tady. dělala Jitka Moučková. No a Jitka prostě točila a Hanák přišel dřív. A teď Jitka jela prostě, že jo, Jitka je fakt úžasná, skvělá daberka, neuvěřitelná, prostě, no, takže jela prostě úplně jako s přehledem, nádhera. Ten Hanák tam seděl, že jo, v té režii, ona o něm nevěděla prostě a teď jako, a on úplně, ona to, jak dlouho to studovala doma ten film, jak dlouho to měla, já nikdy. Ona je geniální, ona je prostě geniální, ona je úžasná, to je neuvěřitelný prostě, jak to dělá, ona je prostě skvělá. A do toho chvíli ticho a Jitka se tam opřela k tomu mikrofonu a říká, ty vole, ten Hanák je furt sexy. A Hanák, a myslíš si, že jsem sexy, no to je neuvěřitelný, ona je výborná, ona je dokonalá, ona je skvělá. A já, jo, jasně, dobrý, Jitko, tak pojď dabovat radši. Ona ne, no, ale viděla jsi to, ty vole, ona je fakt furt sexy. A já, jo, já vím, Jitko, dobrý, v pohodě.
to teď nebudeme rozebírat, jo? A ona, no ale tak se podívej, a jo, je sexy. Tak po půl hodině vylezla z toho studia, uviděla toho Hanáka a jenom, jak dlouho tady jste? A on, všecko jsem slyšel. A Jitka, dobrý, tak já jdu, nashledanou. Vyprovodím se sama. To byl jeden z nejhezčích trapasů, jako. Ale všichni nakonec byli spokojení. Moc milý. Tohle je hezký. Tohle si myslím, že je opravdu něco, o co by se mělo vyprávět častěji, protože hned jak Jitku uvidím, tak se jí na to zeptám. Já myslím, že si to pamatuje. No, to se nezapomíná, tohle si myslím, no. Michal, chtěl jsi něco říct, pane redaktore? Že mě jenom napadlo k tomu Karlovi Rodenovi, že jsem asi jeden z mála, kdo za něj dejchal, protože já jsem točil, nepamatuju si co, něco, kde on hrál v angličtině, takže se to pak dělalo do češtiny. Terapie? Takže ne, byl to nějaký podle mě 10dílný seriál pro amíky, nevím, něco. A přišel na natáčení, tak přesně skoupej na slovo, dobrý, to jako umíme, tak jsme si to jako vysvětlili, co děláme. A tam byl jenom problém, který já asi jako chápu, že oni, když se točí jako na obraz, tak je to všechno daleko komornější, než když se dělá dubbing. A to je jako vlastně asi nás všech zkušenost, že při té režii je potřeba těm lidem říct, že vlastně jako když se dabuje, tak přestože je ten originál hodně komorní, tak v tom dubbingu se třeba jako přidá 10% a pak to zní přirozeně. Nevím proč, nevysvětlím, nicméně takhle to funguje a takhle to je. No a když jsme točili toho Karla, tak prostě on se jako daboval, dobrý, na tom se jako pracovalo, no a potom říkám, tady máte teďko scénu, kde někam utíkáte, takže to potřebujeme nadechat, tak chvilku bylo pověstné ticho, potom nám řekl, že jako tady nejsme nikde na plicním, takže on jako nic dejchat nebude, protože on to teda tam tehdy taky nedejchal. Tak mě jako úplně jako nedocvaklo, že ho asi teda někdo tehdy nadejchal, nicméně já jsem žil v tom, že si ty lidi odvedou tu svoji roli tak, jak je, takže jsme to nechali bejt a já jsem Karla nadejchal, takže vlastně já jsem jeho dechy a jsem na to do dneška hrdý a statečný. To bych si dal na LinkedIn, jakože dechy Karla Rodena. Já si to pověsím na prádelní šňůru. Tak, to by taky šlo. Přátelé, pojďme se přesunout k jednomu segmentu, který tu máme připravený. My jsme si pro vás připravili, přátelé, tomuhle se říká úprava, těm, co tady nejste z dabingu, vy tři, jediní. Tohle je úprava, kterou jsme se Štěpánem opisovali z... Tohle je tvoje úprava. Dobře, tahle konkrétně je moje, úprava. ano. No, je to takovej literární přepis. Pomlčkovaný překlad. A je to to, jak zní ten film, jak ho znáte, ten 25 let, 23 let starý dubbing. A Veru, já bych tě poprosil, jestli by si sem šla za námi. Můžeš si sednout tady klidně vedle mě. Mám si vzít ten mikrofon? Ano, prosím. Jestli došáhne, když tak ti půjčím svůj. Výborně. Tak pojď za mnou. A máme tam scénku, kterou jsme už viděli, přátelé, znáte tu scénku, jak sedí ty holky v tom baru a všechny balí toho Colina? Výborně. Veru, tady máš úpravu. Ne, dobře. Ano. Tady máš úpravu. A myslím, že to můžeme spustit, dáme si to nahlas a myslím, že to bude hezký. A nezapomeň, dělat asi jako velmi vysoko, jako fakt. No. Jo, no. Dobře. Tak jdem na to. No, asi jo. Ahoj, já jsem Stacy. Jeanny? Jo. Tohle je... Colin. Fris. Hezký jméno. Jeanny. Je z Anglie. Počkej, až sem přijde Carol. Ta se může z Angličanů zbláznit. Ahoj, holky. Carol, seznam se s Colinem. Je z Anglie. Tak to pozor, dámy. Ten je pro mě. Kde bydlíš? To ještě nevím. Nejspíš se asi ubytuju v motelu, jako ve filmech. Bože, on je tak roztomilej. Možná to vypadá divně, protože jsme tě zrovna potkali, ale co kdybys šel a přespal u nás? Jo. No, víte, teda jestli to nějak nevadí. Ne. Ale je tu jeden problém. Jaký? My nemáme moc peněz, víš? Takže máme jenom malou postel a žádnej gauč. Takže kdybys musel spát s náma třema. Takový chladný, mrazivý noci.
tam budeme namačkaný, spocený a tak. Jo, a nemůžeme si dovolit ani pyžama. Ne. Což znamená, že budeme nají. No, myslím, že to půjde. Skvělý. A bude to ještě horší, jo. Harriet. Ještě se nepotkala Harriet. To bude ještě čtvrtá? Jo. Neboj se, bude se ti určitě líbit, protože ona je ta nejvíc sexy. Opravdu? Jo. Teda, chvalte Pána Boha. Je to křesťan. Na zdraví. Proč nechceš dabovat víc? To bylo perfektní. To bylo naposled. To znělo jako Roden trošku. Jo. To bylo naposled. To bylo naposled. Zdeňku, přisednete vy? Jo? Vás čeká taky scénka totiž. A pěkná, dvoustránková. A vy ji všichni znáte taky. Je to taková pěkná scénka se Samuelem malým. A bez angličtiny jako? Bez angličtiny, na tichoučko si to musíte odchytat na kódy. Ty vole. Angličtinu bohužel nenabídneme. Ty vole. To dáš. A já tam nebudu, jo, slyšet. Ne. Tam bude ten Jenom- malej Samuel a ruchy. Jo, a jo, timecode. jo. A sednete nebo budete takhle? Abych vstal potom ještě. On je Ne, v šoku. Já budu takhle, já budu. Já budu Možná se takhle. ukloň. Ať jsem blíž jako tomu obrázku. Jo, že takhle, dobře, No, dobře. už taky Tak obě vidím, jste že jo. ready, jdeme na to? No jo, v pohodě, no. Tak, Štěpo. Tak v čem je problém, Samueli? Jde jen o mámu, nebo o něco jiného? Ha? Možná škola? Ubližuje ti někdo? Nebo něco horšího? Můžeš mi aspoň napovědět? Vážně to chceš vědět? No ano, vážně. I když mi nebudeš moct pomoct, tati? Jasně, i v tom případě ano. Dobře. No, Teď mám pauzu. já jsem se totiž Než se malý zamiloval. zakoptá. Cigárko. Vím, že bych měl myslet na maminku. Prosral jsi to. A taky myslím. Ale zamiloval jsem se ještě dřív, než umřela. Ale jsi trochu mladý na lásku? Ne, No, dobře, dobře. Totiž nejspíš... Víš, mně se trochu ulevilo. proč? No, myslel jsem si, že to bude moc horší. Horší než děsný utrpení zamilovanýho? No, ne, to máš pravdu. Děsný utrpení. A to všecko. To je blbý, jak vás nevede ten dotyčnej. Ono totiž Jak v to nemá dabingu Čech v běžně uchu? máte v uchu ten originál té angličtiny Proto- a vlastně no. vy se chytáte na hlas toho originálního herce. Napodobujete, no. Pro váš požitek jsme vymazali, aby se nebyla angličtina s češtinou, takže jste se museli snažit a bylo to super. Pánové, teďka máte vy dva spolu scénku. Billy Mac, já jsem jenom chtěl ukázat, vy jste si možná Tomáše neprohlídli, ale on dnes vzal rockera Billyho Maca jako za svého, protože ukaž ty boty. To takový požadavek, Věděk. No. My jsme se na to vlastně domlouvali na té dubbingový party, ale já Ano. si z toho nic nepamatoval. Ne. Tak mu volám, jako co mám dělat, že? Ono Jsme se domluvili. O 6:30 jsme si domluvili spoustu zajímavých věcí ráno a moc toho nezůstalo, takže mi Tomáš v panice před hodinou a půl volal, že na čem jsme se to domluvili. Taky mohl přijít s kytarou a nahej, že jo? Jako, Jo! a my pro vás máme překvapení. Pánové, chcete zůstat tam, kde jste, nebo já vám tady uvolním 2 Možná je to židle a asi pojďte lepší sem. ho tam tak. Tak pojďte sem. Zdravím vás a vítejte zpátky. Takže byli 3 týdny do Vánoc. Zdá se, že jediný soupeř budou Blue. Jo, já je viděl pěkně minulej týden. Nebyli moc zdvořilí k mý nahrávce. Ne? Ty darebové. Ale jsou moc talentovaní muzikanti.
Ano, Billy, myslíš, že máš cenu pro vítěze naší Jo, soutěže? mám ente nebo deku. Je to mnou podepsané plnící pero. Skvělý. Je úžasný. A dokonce píše na sklo. Takže jestli máte zarámovanou fotku, jako například tady tu z Blue, můžete na ní klidně psát. Teď je tam něco o těch čurácích, jestli si to vybavovali. Máme malý ptáky. Dívají se na nás děti, Billy. No jo. Děcka, dám vám jednu důležitou radu. Nekupujte drogy. Staňte se hvězdou a budou vám je dávat zadarmo. A já už myslím, že je čas na reklamu. Díky, uvidíme se brzy. Nazdárek, ahoj. Čau. Hele, tam jsem já už myslel, že to končí. Pokračovalo ještě, To nevadí, povedlo se to, máme to. Já vám moc děkuju, protože tohle si Takže myslím, to že už nepojedeme znovu teda, jo? Ne. Dobrý. Máme to na první dobrou, jak se říká. No, ono možná my jsme ty texty měli rozdat všem, aby lidi věděli, co se tam tam mělo vlastně být. říkalo. že? jo. Tak pak tady bude asi tvůrčí dílnička, můžou si to všichni zkusit. Jako můžeme to tady pustit do Workshopek. repeatu. Úpravy jsou, vyberte si koho chcete, je to vytisknutý 2krát. Povídejte si, kdo chcete, s kým chcete. Já ráda z některou z rolí přenechám, v pohodě. Jo? My už budeme doma koukat na kriminálku Anděl. Přátelé, konec? Ze záznamu. Ze záznamu. O hodinu později. Dámy a pánové, pojďme si prosím pustit takovou jednu poslední sekvenci, kterou jsme tady pro vás se Štěpánem připravili a o 3:30 ráno jsme se jí náležitě smáli a pobavili se nad ní. Já doufám, že to pobaví i vás, protože že se jakoby nějak vás to nedotkne. Pojďme si to pustit. V českém znění hráli Michal Hodonínský, Michal Hodonínský, Michal Hodonínský, Michal Hodonínský, Tomáš Racek, Tomáš Racek, Tomáš Racek, Zdeněk Mahdal, Zdeněk Mahdal, Zdeněk Mahdal, Zdeněk Mahdal, Veronika Veselá, Veronika Veselá, Veronika Veselá, Veronika Veselá, Veronika Veselá, režie českého znění Veronika Veselá a Michal Jan Michálek. Je to sračka, že jo? Jo, ale sračka z čistého zlata. Dámy a pánové, já vám moc děkuju, že jste byli na tady tomhle našem pilotu. Děkuju moc, doufám, že jste si to užili aspoň jako já a doufám, že si to užili i naši hosté. Dali jsme si s tím hrozně moc práce a já jsem strašně rád, že můžeme český znění zase takhle rozjet tady v Arše a vlastně se Štěpánem, že to můžeme dělat. Já děkuju Mírovi, děkuju Štěpovi, děkuju Arše, že nás tady nechá takhle působit. Děkuju všem, co se na tom podíleli, našim skvělým hostům. Český znění, nebo ještě v českém znění je takový moje baby, který jsem si před asi 4 lety udělal v novinkách a jsem hrozně rád, že jsem ho mohl dostat do fáze, kdy jsem si ho vlastně vzal už k sobě a můžu ho teďka dělat takhle pro lidi, kdy je vás tady víc a můžete se na to koukat. Takže já vám moc děkuju, budeme tady a přijďte si popovídat, přijďte na pivo, dejte si něco na baru, podpořte Archu a děkuju, že jste tady byli. Veronika Veselá, Tomáš Racek. Tohle jsou dubbingový brejle jenom, jo, opravdu, abych viděl na to všechno. Zdeněk Mahdal a neb Tomáš Marný. A Michal Hodonínský, neboli Michal Jan Michálek. To jsem já! Děkuju! My děkujeme tak Testovi, Richarde. A Štěpánovi.